Střední škola průmyslová, hotelová, zdravotnická v Uherském Hradišti je zařízení s několikaletou tradicí. Své studenty vzdělává v oborech strojírenství, elektrotechniky, hotelnictví a cestovního ruchu a zdravotnického asistenta. Dneska slavíme 65 let od zahájení činnosti průmyslové školy letecké v Uherském Hradišti a 70 let od toho, kdy se otevřela první třída vyšší sociální zdravotní školy v Uherském Hradišti, či víceméně zahájení zdravotního nebo ošetřovatelského vzdělávání v Hradišti. V učebních oborech si uchazeči mohou vybírat zaměření, jako je číšník barman, kuchař číšník, kuchař a asistent prodeje. V rámci pátečních oslav bylo také slavnostně otevřeno nové pracoviště pro výcvik mladých cukrářů, kteří se nyní budou scházet na podlaží budovy P v Kolárově ulici. Zájem o ten obor cukrář víceméně narůstá. To je první věc. A druhá věc je také tak, že my jsme to pracoviště zatím měli situováno úplně v jiných prostorech, na opačném konci města. A bohužel už to nevyhovovalo právě tomu množství studentů, žáků, učňů, kteří se v tomto oboru vzdělávají. Takže jsme museli jak z prostorových, tak samozřejmě i z hygienických důvodů postavit pracoviště nové. Tak já si myslím, že slavit se má, pokud je důvod, tak určitě. A ta oslava dnešní této školy je zajímavá, má svoji historii, má svoji dlouholetou historii, takže je to v pořádku. A já zase musím říct, že s touto školou jsem velmi dlouho spolupracoval ještě jako starosta obce Vlčnova a byla to taková chutná spolupráce. Studenti po skončení střední školy nemají problém se uplatnit v oboru. Žádáni jsou jak technici, tak i zdravotní asistenti. Velmi dobře na tom jsou rovněž absolventi gastronomických oborů.